Ahoj všichni, vítám vás u svého dalšího videa a dnešní video bude haul. Rozhodla jsem se udělat haul, protože se mi toho doma strašně moc seskupilo a hlavně to bude haul jenom bod nějakých kravinek kolem a oblečení a kosmetiku si necháme na příště. První věc, kterou vám dneska ukážu, je to asi můj nejoblíbenější produkt měsíce, je Pennyboard. Já jsem původně chtěla růžový, ale přišel mi pak takový moc pipinkový dní, takže jsem se vzala tento mintový, ale má aspoň růžový kolečka. A když mám třeba jako růžový boty, na tom třeba moje vansky z Donuty, jak tam jsou ty růžové Donuty, nebo moje růžový Nike, který vám za chvilku ukážu, tak to vypadá hrozně hezky a celkově sám o sobě hrozně hezký. Je od značky RAM, já jsem si ten originál z Austrálie nekupovala, protože když jsem se ho objednávala, tak já jsem na něm v životě nestála a nevěděla jsem, jestli mě to bude úplně bavit, takže jsem si řekla, že zainvestuju do toho levně. A třeba časem, pokud se mi to bude líbit, tak si koupím ten originál, ale zatím jsem spokojená a myslím, že to funguje úplně stejně jako ten originál, jenom tady není napsáno Penny, ale RAM. Zpočátku, kdykoliv jsem jela domů, tak jsem ho drhla a čistila, ale teď už jsem ho nečistila asi 2 týdny a už je takový špinavoučka. Já nevím, jestli vy čistíte Penny, jestli máte Penny. Jak mám něco nové, tak se o to starám a stejně jako boty, že nešlapu nikam, hned je čistím. Ale jak mám něco díl, tak si toho už podle mě zas tolik jakože nevážím a neopatruji to tolik. Když už jsem teda mluvila o těch Nikech, tak vám je teda ukážu. Jsou zlimitované edice, konkrétně Nike, Air Max, Zero, Tokyo a nevím, co tam je ještě. Já jsem zpočátku chtěla ty londýnský, ale když jsem šla na Food Shop, tak už byly vyprodaný v mém čísle. Takže jsem si řekla, že si počkám na ty růžový. A pak mě kontaktovala PR manažerka od Food Shopu, že se jim nějak líbil post ode mě a jestli za to něco chci vybrat, tak jsem řekla, že se tam můžu nějak zarezervovat tyto boty, až vyjdou, takže mi je zarezervovali a já jsem byla happy, že pak na mě zbyl. Další boty vytahuji rovnou z krabice, jsou konkrétně z Asosu a jsou to tyhle ty lakované boty, které se teď nosej a líbí se mi na všech, který to nosí, proto jsem si je objednala, ale to, co mi přišlo, je opravdu ošklivý. Přijde mi to takový docela na pánský styl a strašně se mi to líbilo na tom ilustračním obrázku a řekla jsem si, je, to by bylo super a pak to přišlo tak, jak to vypadá a hlavně mi jsou velký, protože já jsem si koupila 39. Já mám totiž nohu 38,5 a kdykoliv objednávám boty na internetu, tak to je fakt kupování zajíce v pytli, protože nikdy nevím, jestli mám koupit 38 nebo 39. Tady jsem koupila 39 a selhala jsem. V podstatě, jak jsem psala na Twitteru, zas tak mě to nemrzí, protože se mi moc nelíběj a když si vezmu na nohu, tak v tom vypadám jak baboch. Další boty, které tu mám, se sem vůbec tematicky nehodí, protože venku je hezky, venku je jasno, tady uvnitř je hezky, protože jsem celkem nalehko, ale objednávala jsem je, když byla ještě zima, protože někde na konci února v březnu bylo ještě sníh, takže jsem si objednávala nějak v tu dobu a prostě mám tady tyhle ty zimní boty, které jsou úplně nádherné. Jsou z české výroby, konkrétně ze Zlína od značky Vasky. Vzhledově jsou hrozně podobný Timberlands, které se mi líbily snad na všech, na který jsem to kdy v zimě viděla, protože jsem měla pocit, že to tomu outfitu dodá takový šmrnc a je v nich teplo, nepropouští vodu a myslím, že až půjdu letos nahory, nebo možná příští rok, někdy na začátku příštího roku, budu mít na sobě tyhle boty. Další věc, kterou tu mám, jsou hodinky od značky Captain & Son. Já mám tyhle ty hnědý ve zlatý verzi a někdo mužského pohlaví má úplně ty samý, jenom jakože v té mužské verzi. Strašně těžký uhádnout, kdo to je. Já jsem vždycky chtěla mít něco do páru, jakože couple, ale nikdy jsem jako nevěděla, co přesně vybrat, jako náramky, řetícky, to je takový jako, nevím, takový přiteplený. Takže jsem zvolila hodinky, které jsou univerzální a může nosit jak muž, tak i žena. Rovnou jsem si k tomu objednala náhradní pásek, ale spíš mi bude hrozně dlouho trvat, než zjistím, jak se ty pásky mění. Další věc, kterou tu mám, je tento obal na MacBooky od značky Mujo, objednávala jsem to ze zahraničí, ale možná se to zdá sehnat někde v Česku, možná na Woody jsem to viděla, teď si nejsem jistá, viděla jsem to zase na Instagramu, takže jsem si to musela koupit. Jak víte z minulého nakupovacího videa, tak mě strašně baví si kupovat nějaký doplňky na Mac nebo třeba na iPhone a chtěla jsem prostě nějaký stylový obal na notebook, takže jsem si pořídila tento. Je kvalitní, vypadá i dobře, hlavně ho může nosit taky jako úplně kdokoliv, takže ho můžu třeba i někomu půjčit, kdyby ho někdo jako třeba potřeboval půjčit.
a prostě jako na cesty to bude ideální, jelikož já o prázdninách plánuju strašně hodně cestovat, takže tohle z toho se mi bude hodit. Když už jsme u toho cestování, tak na cestování je třeba baťoch, protože já doma nemám žádnej větší baťoch. Už teda mám, ale předtím, než se ke mně dostal tenhle baťoch, tak jsem doma žádný jako větší baťoch neměla, protože já mám jenom takový ty malý, hezký, kožený baťohy, ale žádný velký, kam by se fakt jako něco vešlo, tak ten se doma neměla. Jak vidíte, vejde se do toho tuna věcí, takže já tam zase budu tahat milion krámů jako vždycky, protože kdykoliv mám velkou tašku, tak mám potřebu si vzít sebou úplně všechno a pak jako si stačí vzít malou kabelku a pak vyřadím úplně ty zbytečný věci a říkám si, aha, vždyť já je ani nepotřebuju. Ale i tak jsem něco takového potřebovala a tenhle ten je konkrétně ze Zootu. Další věc, kterou tu mám, je to konkrétně z AliExpressu, teď tady budou dvě věci z AliExpressu a je to sada fotek na Polaroid. Těch fotek jsem koupila 60 a na tom AliExpressu to stálo něco málo přes tisícovku. Což je podle mě super, protože jedno tohle malý balení stojí asi 500. Takže jsem ušetřila pár stovek a můžu třeba za to na dobrý oběd. Takže když můžete ušetřit, tak proč ne? Další věc, kterou bych vám chtěla ukázat, je čočka na iPhone, která se takhle prostě napíchne na ten foťák a můžete tím fotit a vypadá to hezky, protože se do toho záběru vejde mnohem víc věcí, jelikož tohle je konkrétně wide angle, ale přišlo mi ještě makro, což vám přibližuje různý objekty a pak ještě klasický fish eye. Přijde mi to skvělý třeba zase na dovolenou, protože když potřebujete vyfotit nějaký objekt a je hrozně blízko vás, tak si nasadíte tuhle tu čočku na ten váš mobil a vejde se vám to tam úplně celý a hlavně tahle ta sada, to stálo asi jenom dolar a půl, což je úplně jako nic, to je fakt jako nic a můžete jako mít úplně super fotky. Tohle to už je konec videa a já moc doufám, že se vám video líbilo, protože je tady strašně hodně skvělých věcí. Brzy můžete očekávat haul s tím oblečením, možná to už bude třeba točený novým objektivem, protože jsem se objednala nový objektiv a hrozně se na něj těším. A hlavně jsem ten haul s oblečením ještě dneska nemohla točit, protože půlka věcí je ještě v pračce, jak je často nosím a teď bych vám musela ukazovat nějaký špinavý oblečení a to by nebylo úplně moc příjemný. No nic, já už se s váma loučím, mějte se krásně a ahoj!